Čaute, já vás vítám u dalšího videa. Tohle to bude takové krátké video o mém stravování. Nebudu vám tady ukazovat žádný proměny před a po, kolik jsem zhodila, nebo ukázka kalorických tabulek. Jenom bych vám tady v krátkosti chtěla říct, jak se vlastně stravuju, a hodně z vás se mě právě ptá, jak jím, co jím, jak si to skládám, jak si dělám jídelníčky, tak se pokusím na tyhle ty všechny vaše otázky, kterými sem tam někdy napíšete, odpovědět. Na začátek podotknu, že každý z nás má jiné kalorické příjem, takže já vám tady nebudu ukazovat svůj, nebudu vám tady ukazovat tu aplikaci, prostě nic z té aplikace tady v tomto videu neuvidíte, ale možná z začátku vás bude zajímat, jak jsem se k tomu dostala. Ukázala mi to sestra, která mi i vypočítala denní příjem, napsala do té aplikace údaje, a pokud i vy se rozhodnete používat kalorické tabulky, tak by bylo nejlepší, kdyby vám s tím někdo pomohl do začátku a trochu vás tak zasvětil do toho, jak vlastně si kombinovat jídla, co jíst, co přijímat, co naopak vynechat, abyste se vy vešli do denního příjmu, protože tam máte cukry, ne, to si musíte nějak přeplatit, nějaký to premium nebo co, a ještě sůl, ale normálně co v té aplikaci máte, tak jsou tuky, sacharidy, malá nápověda a bílkoviny a vlákniny tam ještě je. Plus samozřejmě váš denní příjem. Vy se musíte vlíct do těch všech koleček, nejlépe, aby byly všechny kolečka zelený, a samozřejmě musíte dodržovat i pitný režim. Mně bylo ze začátku řečeno, že buď můžu zhodit, nebo naopak přibrat, anebo ani jedno z toho. Já jsem začala hubnout. Ono potom vlastně, když se to nějakým způsobem srovná, vy jako se naučíte dodržovat ty všechny čtyři kolečka, tak potom se jde do takzvaného kalorického deficitu, díky kterému začnete hubnout. Jo, někteří lidi začnou hubnout hned, když vlastně jenom si upraví ten jídelníček, jedou podle toho, dodržují ty kolečka, a nebo taky ne, nebo jim prostě váha stojí. Tak je potřeba potom upravit, a to mě právě sestra říkala, že kdyby to náhodou nešlo, kdybych nehubla, tak mám za něj přijít, ona mi to nějak upraví, abych byla v takzvaně v kalorickém deficitu. O tom jste možná určitě taky xkrát slyšeli, nebo naopak, když třeba někdo chce přibrat, tak ty kalorické tabulky jdu taky používat. Už nějakou dobu mě hodně z vás píše, že jsem zhodila, že to jde na mě vidět, mě to těší, protože ono je fakt jako nejenom, že je to viditelný, ale i já to pocituju. Takže už vás nebudu napínat, zhodila jsem 10 kg, momentálně jedu 147. den a podotýkám bez úpravy kalorického deficitu. Mám to pořád stejný, jenom prostě jedu a plním ty zelený kolečka. A pro takové méně nechápavé lidi, proč mám třeba jako furt bříško? No tak je to třeba proto, že jsem nafouklá, když mám ovulaci, a prostě to břicho nafouklý je, když se blíží mé dny třeba, takže opravdu jo. Já si teda jako teďka pro vás stoupnu. Momentálně, aktuálně to vypadá takhle. A podotýkám, že když jsem začínala s těma tabulkama, teď jsem ještě nafoukla do toho, tak jsem to břicho měla větší, jako ty prsa. A navíc, co se mě teda jako viditelně udělalo na tom břichu, tak jsou takovýhle jakoby dělíky. A opravdu jde vidět, že mám nějaký týkala dole. Samozřejmě
určitý partie my bohužel jako ženy nezhodíme, kdyby jsme se potentovali, když to mám takhle na rovinu. Protože za určitý partie, že tam nemůžeme zhodit, za to nemůžeme my, ani to, že se třeba jako nehýbeme tak po nás by někdo třeba chtěl, nebo můžeme proto dělat všechno možný, ale skrz hormony a skrz určitý věk, když už přesáhneme, tak nezhodíme. Jo? Prostě nepůjde ten tuk dolů v určitých partích. Jediné, co můžeme, tak ano, tak se udržovat v takové nějaké optimální váze, aby to tělo bylo ve formě a aby jsme se cítili dobře. Já teda za sebe můžu každému doporučit a je jedno, jestli na mě teďka kouká žena nebo muž. Není důležité, jak vypadáme, ale jak se cítíme. Takže pokud vy se ve svém těle necítíte dobře, cítíte, že prostě jo. Já jsem se hlavně vždycky zaměřovala třeba na nohy, když mě potíkali, nebo když to záda nedávali, tak jsem si řekla, že musím prostě zhodit těch pár kilo. A bylo mi úplně jedno, ze kterých partí to bude. OK, to břicho, já teďka nevím, jak bude vypadat. Teďka vypadá hodně zajímavě, ale je tam fakt viditelná změna. Trochu mě jako zaráží ta změna. Ale jako zase, když mám před těma svýma dnama a tu ovulaci, tak vypadá to břicho úplně stejně jako na začátku. Což teďka už zase jako nafoukla nejsem. Co jsem teda ještě začala dělat, na co jsem teda v předchozích měsících, týdnech neměla ani pomyšlení, tak je cvičení. A díky cvičení, nevím, jestli si toho někdo všiml, ale já teda jo, tak se mě malinko i zpevnili a zvětšili prsa. Mám prostě zpátky tady nějaký, nevím co, jak to popsat, prostě svalová hmota. A hlavně co, a to taky jako není moc vidět, ale protože to neukazuju, tak i tady mě to zhodilo. Lezou mi kosti a dokonce ani hodně lidí mě píše, že jde to vidět i na nohou. To nevím, já vám asi neukážu, ale hodně lidí právě píše, že jsem hodila i co se týče oblasti nohou. A manžel si stěžuje, že se mi zmenšil zadek. Ale zase, že jsem ji zpevnil, takže ono ženy to si jako nevyberete, no asi jako jediný, co mi tady ještě překáží, tak je tohle. Ale věřím, že až to úplně zhodím, až mi to tady bude viset, tak to třeba nějak zpevním a bude to vypadat aspoň trošku dobře. Že budu mít malinko bříško a co, já se za něho nebudu stydět, ale a to už teď mi píše i hodně lidí, nejenom to, že jsem shodila, že to jde na mě vidět, ale že i už to břicho vypadá dobře, nebo že celkově moje postava už vypadá dobře, což předtím nevypadala. A to je fakt něco, co třeba mě osobně jako strašně nakopává, motivuje mě prostě pokračovat dál v té cestě. Ať si každý tady teďka říká, co chce, ale mě to strašně pomáhá. A doufám, že třeba pomůžu i někomu z vás, si aspoň přestat říkat, že jste hnusný, tlustý, já nevím co. Jestli vám to říká okolí, tak je akorát pěkně hloupý a neví, nebo si neuvědomuje, co vám to třeba může dělat, jak vám to může ublížit a tak dále a tak dále. Prostě neposlouchejte keci druhých a nedělejte to proto, abyste se zalíbili druhým. Dělejte to pro sebe, dělejte to proto, abyste se vy cítili dobře ve svém těle a já tady nechci mluvit o sebelásce. Samozřejmě musíte svoje tělo přijmout, protože pokud to svoje tělo nepřijmete, tak potom nemůžete přijmout ani to potom. Jo, takže tím pádem ani jakoby bude tady takový trošku i blok. Teď když to zaměříme trochu na psychologii, tak budete mít takzvaný blok a nedokážete ani potom za sebou něco dělat. Prostě, jak říkám, přijmout sebe tak, jak jste, abyste pak mohli přijmout i to vaše nový a kdybyste zhodili, nebo kdybyste cokoliv na sobě změnili. A teďka teda k tomu, jak se stravuju, nebo respektive co jím, co nejím,
Co, já jsem si teda oblíbila taky čekankový syrup, který vám teda dodá vlákninu a tak dále a tak dále. Vláknina je strašně důležitá, hodně pít, to už jsem taky říkala, budu to tady opakovat třeba 100x, 1000x, možná, nevím, ještě víckrát. Takže pít, pít a pít, nejenom teda, že tělo se pročišťuje a díky vlastně pitnému režimu i nám rostou třeba vlasy nebo napomáhá to k růstu vlasům. A hlavně, co jsem si hodně oblíbila, když jsem začala tady s těmihle těma tabulkama, mám typy samozřejmě od sestry, jo. Tak jsou nějaký ty proteinové pudinky nebo jogurty, do toho třeba ten čekankový syrup nebo nějaký voříšky, jde to různě nakombinovat. Jsou ani nějaký různé facebookové skupinky, kde se můžete nechat inspirovat, kde vám může někdo třeba poradit i do začátku. Pokud si třeba s tím nevíte rady, jak říkám, když s tím chcete začít, nebo se rozhodnete používat aplikaci kalorické tabulky, tak je fakt opravdu dobrý, aby vám s tím někdo do začátku pomohl, protože tady je strašně moc receptů, strašně moc možností, jak to kombinovat, co z toho vytáhnout. I z obyčejného jídla, co si běžně vaříte doma nebo jste měli, můžete to jíst dál, jenom prostě stačí upravit porce, nemusíte měnit úplně celý jídelníček. Já jsem to udělala taky takhle. Já jsem zůstala u jídel, který normálně jím, takže teďka se dostanu k tomu, jak se vlastně stravuju. Plus jsem zařadila něco, co mi zachutnalo a co mi doporučila ségra. Třeba, nevím, nízkotučný tvaroh kvůli bílkovinám, nebo různý jogurty proteinový, čekankový syrup, nebo chia pudding a tak dále a tak dále. Na internetu je to strašně moc a pokud vy budete takový, že by vás bavilo jakoby studovat, ve které potravině je jaká, ne jaká, ale jaký počet třeba bílkovin nebo vlákniny nebo tam toho, onoho, tak věřte mi, že vás bude bavit i zapisovat do těch kalorických tabulek. Mě to třeba baví vždycky otáčet, jo, kolik to má jako kalorii a kolik to má bílkovin a tyho a tyho a tuku a bla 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 bla. Samozřejmě, ano, hodně lidí mi taky píše, že pokud jako žeru bramborky, tak nezhubnu. Ale i ty bramborky si můžete dát. Když se vám to vleze do toho denního příjmu, tak jako nesežrat samozřejmě celý pytel. Já mám tady pytel bramborek třeba, který má nějakých 125 gramů a já z toho s ním třeba jenom 50 za den gramů nebo jenom 100 gramů. Záleží prostě, když mi chybí tuky a nebo nějaký sachary nebo něco, tak sáhnu i klidně po těch čipsách. Já se tomu nebráním. Prostě stravuju se tak, jak dřív, ale už si prostě hlídám ty porce. A v tom je vlastně asi celý to kouzlo. Takže si to pojďme shrnout, co tady chci ještě na závěr zdůraznit, tak je to, že každý z nás je úplně jiný a každému z nás ta cesta za tou vytouženou váhou bude trvat úplně jinou dobu. A co je hlavně důležitý, tak je nesrovnávat se s nikým. Ve finále tam nepotřebujeme žádnou speciální dietu, ani jídlo, ani jídelníčky, ani nápoje, nevím co všechno. Pokud chcete se třeba pročistit, tak nějaká detoxikační kůra, je toho na trhu strašně moc. Takže tady vidíme, že to je úplně jednoduché. Tělo potřebuje jenom dostatek živin pro to, aby mohlo třeba se odvodnit nebo ztratit na té váze. U někoho právě takový problém, že když vlastně nemá ty živiny, co jeho tělo potřebuje, tak se mu ani nedaří hubnout. Důležité je se nevzdat, je to všechno tady a nečekejte od toho, že hnedka začnete hubnout. Dělejte to jenom proto, abyste se víc cítili dobře, ne abyste ztratili hnedka na váze. A za mě teda doporučuji váhu někam hodně hluboko zahrabat, protože to, že se budete třeba každý týden vážit a nebude ta váha klesat dolů, vás to bude akorát demotivovat. A jsme na konci videa. Doplňující dotazy můžete psát dolů do komentářů a já se na vás budu těšit opět do dalšího. Vy se mějte zatím krásně a čaute.